Pane Svědíku, když se podívám po tom zápase a po počtu velkých gólových příležitostí, tak my jste z toho zápasu nevyšli jako poražení. Proč nakonec jedete bez bodu? Tak jestliže hrajeme takovýhle zápasy vlastně v té finálové skupině, kde ty soupeři prostě mají obrovskou kvalitu, tak nesmíte mít zaprvé takovýhle začátek, že dostaneme gol opět ze standardní situace vlastně, kde pozdě reagujeme, uděláme zbytečný faul vlastně a pustíme Plzeň, když víme, že je silná v tom vlastně ten výsledek udrží, tak je silná v tomhletom a pustíme ji do vedení. To už si myslím, že už je první chyba. Nepromění šance Jurečky, Rajberka plus vlastně ještě tam byla, myslím, ze standardky, ještě Peťa Rajberk měl jednu. To jsou tři vyložené šance a když se podíváme na Plzeň, která měla vlastně, já nevím, tři šance a z toho dvě proměnila, plus penalta vlastně, no tak je vidět potom ten rozdíl, že jo, byla produktivnější prostě ta Plzeň a my jsme udělali, jakoby za prvé jsme udělali chyby a za druhý, mně se náš výkon nelíbil prostě. Já, i když jsme měli nějaký šance a to, tak si myslím, že první poločas jsme byli málo odvážní prostě, někteří hráči nechtěli hrát, prostě schovávali se za balónem, je to smutný, ale prostě je to tak. A jsem i ta nezodpovědnost vlastně při těch golových situacích některých hráčů vlastně v 16 se zápasy rozhodují a my za prvé nepokryjeme standardku a za druhý náběh vlastně Sýkory zcela vlastně neobsazenýho a to si myslím, že jsou potom ty klíče k tomu, že to utkání dopadlo tak, jak dopadlo. Možná nejsmutnější věc je ta neaktivita. Vy jste tady vlastně nemuseli nic ztratit, mohli jste si zahrát, rozdat si to se soupeřem jako rovný s rovným. Byl jste velmi kritický v prvním poločase směrem k Michalu Sadílkovi? Všiml jsem si správně? Tak byl jsem kritický k celému mužstvu vlastně, protože si opravdu myslím, že ta aktivita měla být daleko větší hratelnost vlastně, protože ta Plzeň nás nechávala hrát, ale to, že jsme ztráceli balony, ono, když jakoby připočtu k tomu tu nekvalitu naší vlastně, že se bohužel individuální výkony hráčů jako Cicília, Jurečka, Holzer prostě, tak nebyly prostě dneska kvalitní, takže nějakým způsobem to byli zrovna hráči, od kterých jsem čekal jakoby daleko víc a že budeme víc zaměstnávat vlastně třeba tu defenzivu Plzně, ale bohužel se to tak nestalo a myslím si, že to byl celý tým, nejenom vlastně jako jednotlivci, ale myslím si, že ta odvaha vlastně spočívala vlastně na celém týmu. Nevím, jestli je to úplně správný výraz, ale Sicília působil líným dojmem? Tak se to dá taky říct, ale zase zaprvé při té standardce nezodpovědnost vlastně jeho zase, kdyby předvídal a to si myslím, že měl v tom utkání hodně, že takovýhle balony mohl třeba uhrávat, ale bohužel se mu, jak říkám, ten jeho individuální výkon nebyl v pořádku, takže potom to mužstvo, když jemu se daří, tak z toho těží vlastně, dneska to bylo právě naopak. Hned ve 20. vteřině jste přešli ze čtyřobráncového systému na tři stopery, zacouval Daníček. On právě svedl hodně soubojů s Vogelem. Nemyslím si, že by v nich byl tak úspěšný, jak byste potřebovali? Tak my jsme zase chtěli zakryt ty křídelní prostory, aby se nám tam Plzeň tak neostávalo, což si myslím, že ze hry zase ta Plzeň neměla jakoby nějaký tlak, neměla vlastně tolik šancí, takže ale na Bogela si myslím, že všichni naši stopeři nehráli úplně dobře, protože a hraje se na něj těžko, protože to je potřeba říct, protože třeba při tom druhém gólu tam na něm byl Hofman, takže nemyslím si, že by to bylo Vodaníčkovi, ale my jsme takticky chtěli zavřít jiný prostory, bohužel se nám jakoby nepovedlo to výsledkově, ale co se týká jakoby toho těch zavření prostoru a tohle, tak si myslím, že Plzeň jsme nepouštěli do nějakého většího tlaku nebo do nějakého vlastně stálého tlaku, potažmo vlastně do nějakých velkých šancí, pokud to nebylo druhý poločas a nebyla ta hra už trošku otevřena. Martine, děkuju. Taky díky, nashledanou.